Stanislave, my nebudeme dělat, že si vykáme jako s ostatními hosty. My si prostě budeme tykat. Zaprvé jsme v dobrém vztahu a známe se. Já pro tebe mám jednu prostou otázku, ale ta prostá otázka v tvém podání jistě bude velmi obohacena. S ohledem na 89. rok, kdy vlastně víme, že jsme působili jako takový kompars mezi inscenací lépe postavených figurek. V čem to vlastně dneska žijeme? Co to je? Protože já se přiznám, že se v tom začínám v jistém smyslu ztrácet. No, žijeme ve lži. Abych tak trošku parafrázoval Havlovu život v pravdě. No. Ale ono to začalo samozřejmě dříve a nebylo to rozpoznáno námi, obyvateli České republiky, Československa tehdy. Někdy v roce 68 přijel, a to je epizoda, která mně přijde důležitá, přijel jakýsi David Rockefeller do Moskvy v roce 68. Nekorunovaný král Ameriky. A přijel na politbyro a říkal, že je chce poznat. To svědectví o tom vydal jistý generál Žuchraj, který pracoval pro Stalina. Byl to člověk, kterému se přezdíval Stalinův syn, byl to velký stoupenec, velký stalinista. A říkal prostě, jako on prostě přijel a začal se tam bavit o tom, že vlastně jsme takové jaderné velmoci dvě, měli bychom se nějakým způsobem domluvit, to víte, já tady tomu v podstatě celému velím, ti politici nejsou až zas tak důležití, ani ta média nejsou důležitá, ta budou vždycky psát tak, jak budeme my chtít. No a on říkal, že ho to vlastně celé jako překvapilo, co tam vlastně dělal na politbyru UVKSSS a to se odjel a pak říká, takhle jdu po Moskvě najednou a je tam banka Davida Rockefellera. A pak jsem zjistil, že dostal nějaké licence už těžební a to bylo za hlubokého socialismu. A pak se začaly chystat různé věci, které my jsme nestačili ani pozorovat, že? Protože Andropov zcela evidentně byl nějakým způsobem už domluven, že je třeba provést nějaké změny. Pak je v podstatě, zdá se, dnes podle různých svědectví zavražděn. Přichází nějaká pauza, že jo, poté prostě Gorbačov a dochází ke změnám. Změny se samozřejmě promítly do politik jednotlivých států Varšavské smlouvy nebo respektive celého východního bloku. No a pak se začalo odehrávat to, co dnes už známe jako v podstatě estébácká hra, v režii ovšem úplně jiných chlapců, než si mnoho lidí myslelo, protože ono to bylo domluveno mezi východem a západem, že? Takže celá ta věc někdy od poloviny 80. let se dlouhodobě připravovala a bylo potřeba změnit vlastně tu situaci natolik, aby to, co napsal kdysi Zbigněk Břežinský někdy v roce 74, aby se realizovalo, to znamená, aby především, jak si ti lidé správně motivovaní, udělali to, co se po nich chtělo. To znamená lidé, kteří byli motivováni tím, že budou privatizovat majetky. Že teda ty majetky, které doposud v tom táboře socialismu pouze spravovali, takže je dostanou do rukou. A to je to, co se potom realizovalo potom v roce 89 a to je to, čeho neseme následky. V roce 89 samozřejmě velkolepá inscenace, protože ti takzvaní studentští vůdci nebyli nikdy žádnými vůdci, že? Ale byli to především funkcionáři fakultních výborů SSM. No a to všechno byla ta režie. Šlo o to, aby prominentní děti, prominentně postavených komunistů byli odměněni za to, že v podstatě přechází do té změny, že se účastní té změny. No a to se také potom listopadu 89 stalo. Takže všichni ti, kteří vlastně předtím byli viníky toho, co se nedařilo, toho, co bylo špatně, tak se začali zmocňovat majetků, to je ten celý slavný privatizační proces, ve kterém hráli samozřejmě velkou roli také synové a dcery těch, kteří do té
doby vládli do roku 89. Samozřejmě ti nejvykřičenější, na to si ukazovalo prstem, samozřejmě zároveň v podstatě byla slíbena beztrestnost, nic se jim nikomu nestalo, ale to, co všechno bylo před tím listopadem 89 špatné a mělo by se změnit, no tak samozřejmě oni šli měnit tím způsobem, že to zhoršili. A to by bylo dobré, abychom si pořád opakovali, protože když nám někdo vysvětluje, jak to bylo bezvadné a lidé prostě noví nastoupili, ne, nastoupili ti samí lidé, kteří kontinuálně byli při moci v podstatě od roku 48. Vyřídili si účty třeba v roce 68, ale pořád byli u moci. Tak nic se v tomto smyslu nezměnilo. Prognostický ústav a další instituce byly v podstatě nástroji, které umožňovaly tu změnu v tom smyslu, že budou ochráněny zájmy těch, kteří do té doby vládli. To znamená, že minimálně, jak si ta mladší generace bude uspokojena, oni sami také, příslušníci státní bezpečnosti, že budou odměněni. To znamená lidé, kteří, jak říkám, byli motivováni proto, aby nic jaksi zlého neučinili, aby proběhla takzvaná revoluce sametově. To znamená, aby ten převrat zajistil těm, kteří doposud vládli, zajistil opět vládu ekonomickou, v podstatě i politickou, protože se žádná vláda, a to do dneška, neobešla bez bývalých komunistů. No, představme si třeba, že by v roce 80 kandidoval na prezidenta Německa příslušník NSDAP nebo Gestapo. No tak to nebylo možné, ale u nás je možné úplně všechno, když se podíváme na Hrad a jinam. Takže samozřejmě ta kontinuita byla tímto způsobem zajištěna a bylo to dáno ekonomikou. Bylo to dáno tím, že pan Břežinský došel k závěru, že bude šikovné, když vlastně budou ti lidé odměněni z toho, co doposud spravovali, jak už jsem říkal, že budou odměněni z toho, co si vlastně oni v té, jak říkají krásně kouzelně Rusové, privatizaci, to, co si přivlastní, to, co si vezmou sami pro sebe. No a to potom samozřejmě, protože někdo jim také na to musel půjčit, například na různé privatizace někde ve švýcarských bankách, tak to potom bude předáno zase nadnárodním korporacím, to bude předáno Západu, to bude předáno za cenu, která byla směšná. Bude tak vyřízena do značné míry konkurence a zároveň případně budou posíleny nějaké třeba výrobní kapacity a tak dále. No a celá ta krize spotřeby na západě byla zároveň tím mávnutím kouzelného proutku vyřešena. To znamená, že vlastně se vyhrnulo zboží ze západu, které tehdy už jaksi nemělo své uplatnění jinde na východ. Takže to asi tak začalo a celá ta změna. No a samozřejmě na čem ta republika vznikla, tak samozřejmě tím také potom zaniká a nesou se následky. No, pro mě, my nemusíme se zabývat tím, co teda těch 35 let se dělo, protože to jsme už tak nějak trošku všichni viděli. Ale teď mám pocit, Stanislave, že dochází k nějakému zásadnějšímu srovnání nebo k nějakému přepřažení nebo přejezdu na nějakou jinou kolej. Co se to děje? Protože nebudu teď mluvit o té úplně konkrétní kauze, protože to točíme ve chvíli, kdy lidé objevili bitcoiny prostřednictvím ministra spravedlnosti, ale ta atmosféra je cítit, že se něco stane. No, tak ještě jednou opakuju, že aspoň tu nedávnou historii je třeba poznat, aby se rozumělo tomu, co se děje. Protože jestliže zkompromitovaní lidé minulosti, lidé, kteří měli tuny másla na hlavě, tak se potom zmocnili majetku a moci. No tak samozřejmě tihle lidé nemohou uvažovat národně, nejde jim o národní zájmy, protože jsou zkompromitovaní a jsou vydíratelní a tak dále. To je jeden z nejdůležitějších nástrojů tajných služeb a tajné služby, jak známo, v podstatě ovládají velmi náš terén, protože my jsme se vzdali jakékoliv jaksi vlastní obrany. Nebo respektive ochrany národa, ať už na kontrarozvědné nebo rozvědné úrovni. My jsme zcela prostě se ztratili jaksi sami sobě.
a ty služby jsme předali do cizí moci, že jo, nebo fungují v rámci tedy zájmu cizí moci. No, k té změně, ke které dochází, no tak samozřejmě podle toho, jaké jsou teď ty zájmy. Je to jednoduché. Dlouho prostě to byly americké zájmy, kde se všichni snažili, prostě tlačili se jako vehementně do Washingtonu, aby prostě byli první u toho, že vlastně budou jaksi těmi, kteří budou těmi nejlojálnějšími lokaji. A, no a teď jako zase Amerika prostě trošku mění svoji strategii, no tak zase musí změnit i oni svůj přístup. To je to, co se děje. Prostě my jsme naprosto závislí na velmocenské politice a nejsme schopni ani trochu ji korigovat. Nebo respektive nejsme schopni korigovat sami sebe v tom všem moři. Protože nemáme vůbec žádné nástroje. Odcizený stát, který nám byl vzat, prakticky, který jsme si nechali vzít. Nemáme svoji vlastní politiku, politici jsou jenom poskoci, nic nevládnou. A zároveň samozřejmě to, co je rozhodující, jsou finanční systémy, finanční systém celkově, to znamená bankéři, kteří ovládají, dá se říct, celý ten nadnárodní prostor. No a soupeří skrze státy, skrze ty deep statey slavné, soupeří a skrze nástroje, které jaksi se skloňují ve všech pádech, to znamená skrze tajné služby, tak se snaží prostě prosadit svoje zájmy. A my jsme jenom objekt. To je to smutné. Takže proto vlastně je třeba sledovat spíše mezinárodní politiku, aby člověk pochopil, proč naši poskoci se chovají tak či onak. Teď jsou dezorientovaní hodně. Jo, teď mají nějaké svoje kauzy, které byly silně iniciované zvenčí. Ale prostě nicméně jsou to lidé, kteří se snaží přizpůsobit a nerozumějí tomu taky. To, co říkáš, jako to platí i pro ně. Jako, to znamená, oni teď se musí nějakým způsobem rozhodnout, kudy kam, každý po svém. Bude to zmatek, protože jsou to většinou lidé nepříliš zajímaví, nepříliš výrazní, jsou to většinou neosobnosti, takže ti budou mít teď s tím veliký problém. Ale samozřejmě budou se snažit nějakým způsobem nafázovat na nějaký vývoj. Myslím si, že jim to moc nepůjde, protože, jak říkám, tím, že vsadil Západ na to, že dosazuje nejméně schopné lidi, že se snaží skrze neziskovky, skrze různé Aspen instituty, skrze různé člověky v tísni a podobně, že se snaží ovládnout ten prostor v podstatě nýmandy, tak budou mít s tím ti lidé problém, protože mění se pozice deep stateu, budou se měnit instrukce tajných služeb na všech možných stranách. No a ti lidé teď nevědí, ke komu se mají přidat, co jim potom jako nakonec v tom veřejném prostoru prospěje nebo neprospěje, ale zároveň si říkají, no dobře, tak s někým být musím. To bude teď ten chaos, který tady bude z toho cítit, ale to zásadní v tom se dá vyznat podle, jak říkám, pohybu těch zemských ker. To znamená, že jestliže je vidět, že Západ celou dobu se snažil útočit na Rusko, protože ta zástupná válka na Ukrajině pro Spojené státy měla být tou válkou, kterou vlastně chtěli oni vést proti Číně. Kterou chtěli vést vlastně v těch geopolitických souvislostech tak, aby si vybrali toho, jak z těch velmocí, aby si vybrali toho nejslabšího. Ukázalo se, že se jim to nepovedlo. Že tím nejslabším není to Rusko opravdu. A že možná, že na straně Západu je teď veliký problém s tou slabostí. No a právě proto, jak si se budou muset změnit pravidla, ono to jinak ani nejde. Jo? Protože ta zástupná válka, která je tady vedena prostě v duchu toho, co tady hlásali zejména Němci a posléze Anglosasové už od poloviny 19. století, že je zapotřebí se vyrovnat s tím Ruskem jedině tak, že se poštvou Slované proti sobě, tak sice do určité míry jim to vychází, že tedy umírají Slované na obou stranách, ale nicméně na druhou stranu se vytvořila převaha taková, a dalo se to očekávat sankční politiku a podobně, na té straně východní, to znamená, že Asie se do značné míry spojila s Ruskem. No a to je teď ten největší problém, protože nikdo nečekal tak rychlý vzestup Číny zejména. No a to je to, co je na těch vahách a to, co musí řešit Spojené státy,
které to řeší nakonec tím způsobem, že hodí přes palubu Evropu. No a teď tady jsou všichni zmateni. Celá Evropa je zmatená, protože Evropa nemůže v podstatě nic, může se jenom nafoukle tvářit. Ano. Jsou to lidé, kteří jsou nadutí, protože byli vybráni pro nějaké pozice, kde měli pocit, že jsou vyvolení, jak říká vždycky Soros, já si je vychovám na své škole a oni se potom budou pořád všichni stýkat a budou se kamarádit a budou vlastně mi ovládat to, co já potřebuju. Jo, protože budou vědět, že patří k sobě a že všechny ty ideologie, které budou hlásat, takže souvisí s tím, jak jsou vychováni. No ale teď se ukazuje, že prostě je to na druhou stranu slabina, protože to jsou slabí lidé, protože to jsou lidé, s kterými se nedá moc počítat, a to od Německa až po Itálii. To nejsou světoví lídři, veď? To nejsou světoví lídři. Kromě Orbána, a kromě Fica, který se nám tady Fico vyrostl velice rychle. A Orbán prostě se včas pochopil, že pravidla, která se prostě jaksi mu vnucují, která se jmenují demokratická, takže vlastně vůbec není zapotřebí se jimi zaobírat a že je třeba prostě se zařídit pro sebe. Že prostě, když bude poslouchat Brusel a bude si nechat všechno diktovat, takže brzo skončí. Takže to pochopil, myslím, velmi dobře a proto se pustil i do toho, že si vzal trošku více na starosti média svoje vlastní a tak dále a to všechno, co mu vlastně v Bruselu vyčítají. Takže objevují se samozřejmě osobnosti, v takových kritických dobách se vždycky objevují nakonec nějaké silné osobnosti, když ty ostatní slábnou a já si myslím, že jsme v situaci, kdy to nemůže skončit jako jinak, než že Evropa půjde prostě opravdu do háje. Jako tady není prostě možné, prostě jako tady není prostě možný nějaký vzestup. Prakticky je vymalováno a jako není nic, z čeho by mohla Evropa čerpat. A takové situace musí Česká republika uvažovat o tom, jestli, nebo alespoň lidé, kteří jsou zodpovědní, nebavím se o úřednících, politicích, jestli je schopná v tom ještě nějaké politiky vůbec. Jestli je schopná prostě najít partnery. Pro mě je trestuhodné, že se nepracuje na středoevropské politice. Pro mě je jako neuvěřitelné to, že neděláme nějakou pořádnou politiku i třeba s Polskem, protože Polsko je dnes mocností regionální a my prakticky jenom podléháme. Stačí, že se musíme dívat pořád na nějaké Orleny tady místo naší krásné benzíny kdysi. No to moji maďarští bratři samozřejmě mají tu druhou, ty moly. To jsou moly, takže já vlastně, když platím ten drahý benzín, tak si říkám, no, tak mám polovinu rodiny v Budapešti, tak aspoň se mají dobře. Výborně. Ne, prosím tě, Stando, to je přesně skvělý. Já myslím, že tohle by lidi měli poslouchat a že by si to měli velice dobře zvážit, protože ty to říkáš jasně, velmi, a ne nikoli jako zjednodušeně, ale jasně. A oni do toho ještě přijdou další okolnosti, jako pád dolaru, že jo, který určitě nějakým způsobem, nebo to oslabení, pád tedy především burz a těchhletěch, to budou další otřesy, který zamíchají kartama a Evropa, jak jsi správně řekl, ani na tohle není vůbec připravená. Není připravená vůbec na to, že se celou dobu podvádělo. Není připravená na to, že economics jako není žádná věda. Že nakonec se vždycky dělala politická ekonomie, to znamená, že se dělalo rozhodnutí politická, a že žádná objektivizující čísla vlastně v tomto smyslu neexistují, protože dokonce se počítá podle chybné metodiky a pracuje se s synkrotými čísly. Takže i při vší úctě k našim přátelům, ekonomům, které máme rádi, kteří se snaží vykládat svět ovšem podle těch starých pravidel, tak se tu pravdu úplně nedozvíme. To je tak, jako když někdo prostě hlásá dnes, že Amerika je pořád tou velmocí číslo 1, když víme, jak je na tom mizerně dolar a jak strašlivě je zadlužená, ale neuvědomujeme si, že tady jde úplně o jiné závažné argumenty, že Čína má suroviny, má
dnes v podstatě drží v ruce ten dolar se vším všady, prostě všechny ty pohledávky a hlavně ale vyrábí. Nikdo jiný nevyrábí. Navozila se ta výroba k nim, což se ukazuje, že vlastně, vlastně ten Západ ztratil smysl pro strategii. Sám si podří světec, protože tam všechno navozil. Jo? A dnes jako ta Amerika se snaží z toho vyhrabat aspoň tak, že potopí Evropu. Vysaje Evropu a potopí Evropu. A v tom všem se je třeba trošku orientovat. Jo? Takže je třeba si uvědomit, že je třeba dělat jinou politiku, že je třeba na ty karatele všelijaké se vykašlat, jako přestat brát vážně všelijaké sankční politiky a tak dále a komunikovat naprosto normálně, přesně tam, kde je nám to zakázáno. Třeba s Ruskem, s kýmkoliv se bavit úplně s Čínou samozřejmě, jako, protože co my jiného můžeme dělat, než se pokoušet ještě jako exportní ekonomika ještě něco exportovat, přestože jsme se zničili strategické firmy. Neumíme vyrábět pořádné technologické celky, nemáme už žádnou vlastně nějakou zvláštní přidanou hodnotu, tak ten pokus by se měl jaksi přece jenom jako nějakým způsobem, kdybychom se zpamatovali, ten pokus o to nastavení nových vztahů se zeměmi, které mohou být pro nás ještě alespoň trošinku nějakým odbytištěm, nebo od nich můžeme něco ještě očekávat, například z levné energie, tak ten by se měl jaksi ještě odehrát. Myslíš si, že ti prostáčci političtí od Unie počínaje, ale především přes ty naše současné, ty čeká konec. Nepěkný konec, to víme všichni. Možná budou rádi, když z toho nějakým způsobem výjdou beztrestně, jenom s titulem oslové, ale jestli myslíš, že dojde k tomu ozdravnému procesu, že ta republika přece jenom... Teď se tě spíš ptám jako vědmy, ne? Protože to se nedá se to v tuhle chvíli, jako, ale jestli seš tak pevnej ve víře, že by se to mohlo povést, že bychom nemuseli úplně spadnout do té trubky od té toalety? Víra, naděje, láska, to nám zbývá, to je jediné, ale odhodlání, no je třeba prostě lidem vysvětlovat, nic jiného nám nezbývá, aby si uvědomili, že když nic neudělají, takže dopadnou špatně a hlavně dopadnou špatně jejich potomci. Protože to se nedá už ustát. Já vidím tu omšelou Evropu, jak padá se svými krásnými památkami a vzpomínkami na minulost. A jak se tohle všechno, jak jsme tady rychle třeba za těch posledních 30 let za ty přerozdělované peníze, které jsme si stejně sami platili do té Evropské unie, jak jsme tady si opravili ta města. No dobře, to je moc hezké, ale jako my musíme vyrábět. My nemáme nic, čím bychom mohli zaskočit svět. Vůbec nic nového, zajímavého. Jo, strojírny, které jsme měli, mohli jsme se jimi pyšnit. Speciální strojírenství, prostě byla naše chlouba, jo, spotřební zboží vůbec obecně. Takže to všechno jsme přišli. No a teď je třeba si jenom uvědomit, že opravdu nám nestačí jenom, jakože se tedy v těch městech za takzvané evropské peníze, tedy naše peníze, že se opravily fasády, protože ty fasády zase spadnou. To je Potěmkin v podstatě. Uplyne 20 let a nic z toho nebude, protože když to není živeno neustále, je to jako s příjmy pro člověka, pokud nemá neustále měsíční příjem nějaký nebo pravidelný příjem, tak nakonec stejně to dopadne špatně, protože se to všechno prožere. Ano, to je pravda. Pokud samozřejmě nenastoupí, já nevím, jak se jmenuje, ten způsob života, kdy ty lidi se nestravují a žijou ze sluneční energie. Prý to opravdu existuje. Jo, ale existuje nebezpečí, že než se k tomu dopracuješ, tak můžeš taky umřít. Je to možné, kamarád, prostě, co kdysi dělal v metru na razícím štítu, tak říkal, že nemusí vůbec spát, jo, jakože to není zapotřebí. Tak nedopad taky dobře. No a takhle nějak vypadáme teď zatím my. No, ta bitcoinová kauza, jenom ji tak zmiňme víceméně jako okrajově, ale ona by už měla jednoznačně lidem napovědět, že by se měli vypořádat s touhletou podivnou cházkou, i když samozřejmě, že tam budou nainstalovaní noví lidi, ale já věřím pořád v to, že když se do toho trošku lidi vložej, takže tam přece jenom aspoň přijde nějaký kontrolní prvek. Jestli taková možnost vůbec existuje v tomhletom tlaku a v tom
tavicím kotli? Tak jenom, říkám, jenom to přesvědčení, jenom nějaký zápal, jo, nějaké odhodlání, které se v lidech pozbudí. Já nevidím jinou možnost, to znamená vysvětlovat. Problém je ovšem samozřejmě, že nemáme na své straně takzvaná mainstreamová média, že ta lžou, protože jsou samozřejmě pod tlakem těch, kteří chtějí nás držet právě v tom područí. Funguje tam autocenzura, takže ti nic neřeknou. Musíme my. Ano. No, prosím tě, jak vidíš, teda, ale teď to je taky na vědmě, ale ono se to dá. Můžeme ještě na chviličku, já se napiju v klidu, já se napiju. Jo. Já se teda zeptám přece jenom ještě trošku tak jako dloubavě, jak vidíš, řekněme, budoucích 20 let v té Evropě, protože nemusíme si to zastírat, ona nám trošku taky hrozí válka, protože oni jedou opravdu na ostří nože. Západ prostě, určité země z toho západu. Já vidím, že ta Amerika, jak se řekl správně, změnila rétoriku pohled, ale je tady Británie, je tady Francie a taky to zvláštní Německo. Jestli nám nehrozí nakonec opravdu konflikt, kdy to Rusko, který je teda vlastně svým způsobem velmi trpělivý, nestratí nakonec nervy a nepustí se do toho s plnou vervou. No může se to stát, protože samozřejmě kapři si nechtějí vypustit rybník, všichni chtějí příjem, bojí se o své pozice, proto také to vymýšlení té evropské armády, ta je spíš vymýšlená proti nám, než že by prostě měla něco válečně řešit. No a zbraně jsou peníze. No, tady bylo několik vln, kdy se bohatlo na těch kampaních, které se tady zařídily. Jedna z té kampaně byla třeba covidová, migrace, že to byla další, na které se vytahovaly peníze ze státního rozpočtu, že jo, to samé u toho covidu. A teď nastoupily zbraně. Jo, teď je ta veliká možnost. No a zároveň nějak si petrifikovat svoje pozice chtějí v té Evropské unii, zejména jako naši nechválně známí přátelé. Že? A ti prostě se budou pokoušet samozřejmě udržet si pozice za každou cenu a s tím zase počítají vlastně ty vojensko-průmyslové kruhy, celý ten vojensko-průmyslový komplex. Jako, tak to je problém opravdu. A oni mohou něco vyprovokovat, protože pokud se nevloží do hry Spojené státy, tak Evropa není ale schopná čelit vůbec ničemu. Takže může se to stát. Těch příštích 20 let bude stejně, ať se snažíme, jak se snažíme, bude obdobím úpadku. Stále většího úpadku, protože ono není opravdu z čeho. Evropa se vyčerpala peníze na nesmysly, vyčerpala peníze na přepich, který není ničím krytý. To je ten problém. Jo, to znamená, že se jenom utrácí. Prosím tě, to je strašně důležitý, co si teďka řekl. Já mám velký konflikty s mladší generací kolegů, kteří mě samozřejmě, říkají jsem dezolát a jiný slova radši ani nebudu používat, protože už jsou opravdu jako za hranou zdravého rozumu a slušnosti. Ale já jim to přesně říkám, že to nemohlo v životě jinak dopadnout, než že to narazí do zdi. A že prostě teď budeme muset zaplatit nějakým způsobem účet. A teď je otázka, jak se k tomu placení postavíme. Jestli kreativně, to znamená, že, jak jsi říkal správně, se nastartujeme a začneme něco dělat, byť teda ta setrvačnost toho úpadku bude, a nebo jestli prostě si pořád budeme hrát s mobilama a říkat si, bezva, mám hypotéku a můžu mít barák, auto a podobně. A nakonec samozřejmě to dopadne špatně, protože jim to slíkne kalhoty i s trenkama, že jo?
No samozřejmě, protože oni byli původně v podstatě zaplaceni pro to, se dá říct, i vychování, protože podle toho také školství vypadá, kapitola sama pro sebe, proto, aby prosadili zájmy nadnárodních korporací. A dnes si musí uvědomit, a to se zatím neuvědomují, že ty peníze do nich vložené, že pociťují vlastně ti, kteří si je zaplatili už jako peníze zbytečné. Ano. To znamená, že oni se můžou stát kanonem, futrem ve válce, zničit je za každou cenu, to je jedno, jestli jako nějakou vymyšlenou epidemií, nebo právě rovnou tedy jaksi nějakou okupací a tak dále. To je jedno, prostě v podstatě jsou zbyteční. Začínají patřit do té kategorie, jak si drze, jak o ní hovořil Kissinger v roce 72, zbytečných jedlíků. No, oni se to neuvědomují, že jsou zbyteční jedlíci, jo, protože jsou placeni jen tak, je to všechno biankošek. Zvyšuje se dluh, na dluh jsou placeni. Ale jestliže ten dluh, když se na tom západě vytvářel, zejména ve Spojených státech, dřív byl vždy kryt silou, protože jiným způsobem nešlo prostě udržet to množení dolaru, tak dnes jaksi se už naráží na to, že to jiní pochopili také, a budují prostě také tu sílu, tu skutečnou reálnou sílu. Chceš mít svou měnu, tak musíš mít armádu. Jo? A musíš prostě mít opravdu reálnou sílu, musíš být schopen někoho zničit a tak dále. To znamená, vrátili jsme se úplně zpátky do klasické politiky, do bismarckovských dob. Ano. Vrátili jsme se do toho, že prostě jak si holt, jako, jo, když na to nemáš, tak se do toho nepleť a tak dále. Takže všechny takové ty řeči o tom, jak se tady vše bude něco přerozdělovat, samozřejmě byly falešné, že, protože vždycky šlo jenom o nějaký zájem úzký, nějaké skupiny lidí a když se to vyplatilo, platit si ty mladé, platit si je na těch školách zbytečných, nebo školách zbytečných ideologií, tak bych řekl, tak samozřejmě proč ne? Protože dělali politiku a dělají pořád politiku skrze neziskovky a tak dále. No ale jednoho dne to musí skončit. To znamená, že oni se stanou sami obětí toho falešného přesvědčení, že je všechno v pořádku, že si to přece zaslouží, že si chtějí jenom tak užívat od rána do večera. Jsou jiné země, které si ovšem užívat nemůžou a na jejich úkor se to dělá. A ty země začínají být pěkně naštvané. A ty země do toho půjdou, protože začínají mít sílu. A uvědomují si, že musí mít sílu. Když se člověk jenom podívá do Afriky, kolik tam je opravdu každotýdenní změna velikánská. Nejsou tady lidé, kteří jsou pologramotní už dnes, vůbec schopni jak si pozorovat. Ti lidé, kteří tady dnes vlastně jak si mají pocit, že rozumějí světu, tak nerozumějí vůbec ničemu, protože na sobě nepracují. A ti mladí lidé opravdu na sobě nepracují a mají pocit, že to tak nějak padá samo z nebe, že to je v pořádku, že to je nějaká mana, na kterou mají právo. Jo? A to skončí. Když si mluvil o té Africe, to je moc zajímavý, protože lidi si pořád opravdu myslí, no tak Afrika, tak to je ta příroda a to jsou vlastně jako lidi, kteří žijou v podstatě a oni jsou tak zvyklí a oni to ani jinak nechtějí, ale není to samozřejmě pravda. Tam Francie už nám vysmahla úplně z celého Sahelu, že o to přišel Macron, ale tam nastupují mladí prezidenti, kteří mají prostě ten národní pocit, který jim byl upíraný v dobách, kdy byli tedy pod jihem toho západu, že jo, těch kolonizátorů. Kolonie nebo kolonizační politika prostě neskončila, ta pokračovala dál, i poté, co bylo to národně osvobozenecké hnutí ve hře v těch 50. 60. letech, tak to všechno ano, ale nicméně i nadále prostě zůstaly samozřejmě nejrůznější praktiky, kterými se ty země držely. Frankofonní Afrika v podstatě už dá se říci Francii utekla, jo, přes všechny pokusy, které bohužel tady u nás byly podporovány, jo, což jako bylo naprosto nesmyslné. Místo, abychom s těmi africkými státy postkoloniálními spolupracovali, tak jsme tam dokonce posílali nějaké směšné jednotky, že jo, někam do Mali a tak dále, což bylo úplně ubohé. No a samozřejmě tak tam se ta situace mění nejrychleji, jako v těch frankofonních zemích určitě, ale dojde i na ty anglofonní země, už to není tak jednoduché, prostě, aby se
přikázalo, já nevím, ECOWASu a Nigérii, aby zaútočili na Niger kvůli tomu, že tam došlo prostě k převratu, jo, protože Senát řekl panu prezidentovi, který je pod vlivem Spojených států, no, jako 60% nás tady prostě má příbuzný i na té druhé straně. Takže pozor jako na to. Takže to znamená, že nabývají určitého sebevědomí, jo, začínají se věci měnit a tím, že do toho vstupují právě ty velmoci, se kterými se tak tolik nepočítalo. Počítalo se se slabým Ruskem po převratech 80-90 a s Čínou, která nebude až zase tak jako, tam bude prostě zdrojem levné pracovní síly. A ona není zdrojem levné pracovní síly. Ona si najednou začíná diktovat. No, teď v posledních okamžicích se zjišťuje, že přestávají exportovat kovy ze vzácných zemin. To znamená, že všechny evropské výroby, které jsou na nich závislí, včetně automobilového průmyslu, najednou mají prázdné ruce. To se děje teď. Takže a kolik se ještě takových kroků odehraje? A mezi tím se budou hrát samozřejmě hry mezi těmi silnými. Protože jsme se vrátili zpátky, jak říkám, k té politice, která už tady byla před první světovou válkou. Budou se bavit spolu silní o těch slabých. No a slabí by měli přemýšlet o tom, jestli v tom mohou dělat nějakou svoji vlastní politiku, třeba tu politiku 4 azimutů, co jako bylo správné i od některých našich představitelů, kteří jinak až zase tak toho moc nepředvedli, ale tohle byl správný koncept. No, já myslím, že Slovensko a Maďarsko si to uvědomilo, to jsme si řekli. Teď jde o to, jestli my vygenerujeme nějakou politickou reprezentaci, nebo se nám vygeneruje tady politická reprezentace, která začne taky takhle nějakým způsobem uvažovat. A já ještě se vrátím k tomu Polsku. Ten papež americký, to není samozřejmě samo sebou. To konkláve už taky není takový konkláve, jako bývalo podle mého soudu. Jak říkával kdysi potichoučku kardinál Duka, no my když sedíme na té konkláve, no tak jsme tam v bezpečí, protože nás hlídá CIA. Ano, a ještě starý papež dodychoval a už tam byl americký zmocněnec a už se to tam jako upeklo. No protože samozřejmě to Polsko, jak si správně řekl, je sebevědomý, silný, má velkou armádu a tak já si myslím, že oni na tohleto sázejí někdy v budoucnu. Že až dojdou Ukrajinci, no tak Poláci jsou taky jako k dispozici a ty to ještě udělají taky s velkou chutí, že jo? A ještě budou jako nafutrovaný právě těma zbraněma a podobně. Tak samozřejmě ta hra je dnes o to ukrajinské území, už se nedá říct ani o ukrajinský stát, protože dá se říct, že ta stát už téměř neexistuje. A tady jde o to, že celá ta řada domov už existuje dávno, dokonce vlastně v tom roce 14 už se o tom diskutovalo, nějaké odposlechy tehdy unikly, účastnil se toho tedy i náš komisař Füle a spousta dalších lidí. Sama paní Timošenková říkala někdy už v roce 17-18, už brzo se rozdělí Ukrajina, je to prostě, už to stojí před náma, komu co připadne, už jako vysvětovala a tak dále. Takže tady samozřejmě bude i ta motivace třeba pro Poláky, protože jim bylo slibováno, jak dostanou třeba půlku Běloruska a to nedostanou. A že dostanou samozřejmě jako tu svoji část na Haliče, od někud někam, že jo. Takže tyhle plány tady různé jsou a o to víc mě mrzí prostě, že probíhá ta válka neustále, jako jde opravdu o to uplatit tam ty kvéry za každou cenu, snížit počet obyvatel a vlastně tu Ukrajinu úplně zdecimovat. A nejde zdaleka o Rusy, prostě je to prostě záměr západní a od počátku, od toho, co vložili peníze tehdy těch 5 miliard dolarů do převratu na Majdanu. Tak vlastně, a to jsou jenom přiznané peníze, samozřejmě to bylo jako určitě daleko víc. Takže po všech těch šílených inscenacích, co se týká té střelby na Majdanu a tak dále, tak tady je vidět, že stejně tady je dlouhodobý plán nějaký, jde prostě o to si to vyzkoušet, jestli to půjde, třeba to Rusko. Potom si udělat teda také z té války polygon, zkusit prostě, jaké ty zbraně teď jsou předvést se.
Co se úplně jako nepovedlo právě tomu západu. To se nepovedlo. Se ukázalo, že ty Rusové na tom nejsou až tak špatně. Rusové naopak ukázali, a myslím si, že neukázali ještě všechno, že jen tak ukázali, že na tom pracují. Říká se, že mají co si připraveno a tak dále, no nevím, uvidíme, ale ono se to hodně říká. Já doufám, že neuvidíme. Prosím tě, já doufám, že neuvidíme. Ale v každém případě prostě mě mrzí to, že tyhle dalekosáhlé plány jsou a na ty lidi se naprosto kašle, takže jako mě nejvíc mrzí, protože já mám přátele na obou stranách a mě nejvíc mrzí prostě ty Ukrajinci, že samozřejmě ta masírovaná kampaň je strašně silná, a že uvěřili tomu, tedy, že bojují za nějakou svobodu, bojují prostě za hrstku zločinců, kteří rozchvátili, co mohli, už předtím v privatizacích a tak dále, kdy to je opravdu, to lze vyjmenovat, já těch lidí tam znám hodně, že jo, se některými jsem přišel dokonce do styku, kteří skutečně rozchvátili tu Ukrajinu se vším všady v daleko horších vlastně, za daleko horších podmínek ještě, než se to stalo za Jelcina v Rusku a ta Ukrajina se z toho nemůže do dneška zpamatovat. No a teď vlastně se bojuje o ty jejich majetky, ještě navíc. Vytvořili tu pračku na peníze, to znamená, že tam z té Ameriky tam prostě tečou peníze, které zase oni perou zpátky pro ty Američany a sami pro sebe. Jo, to je takhle to šikovně vymyšleno. No, tak doufáme, že snad se už jako něco rychle vymyslí, že třeba pan Zelenský padne a udělá se z něho oběť, přestože samozřejmě viníci jsou ještě někde jinde, ale ať se, jak si už něco stane, já se nemůžu dívat prostě na ty hromady mrtvých. Naprosto s tebou souhlasím. Je nejhorší to, že když se proti tomu ozveš a argumentuješ a mluvíš o těch lidech, který v podstatě, a Zelenský je opravdu v podstatě na jednom z těch nejnižších postů, protože to je někde daleko, on až bude obětovaný, tak to je tak, jak to vždycky bývá, že jo. Tak, že ti Ukrajinci opravdu byli oblbnutí, protože já sám mám zkušenost s tím, kdy ti prostě ten Ukrajinec nejdřív říkal, máme nejlepšího prezidenta, teď už to tak není, ale vlastně ti začnou říkat, ty píšeš ty věci a ty si dávej pozor a podobně, začínají vyhrožovat, protože tady bydlej a tak dále a vlastně mají vztek, jsou frustrovaní, je to příšerný, já jim úplně rozumím, protože přišli o domovy, přišli o příbuzný, co to je za sprosťárnu, když jim dávají 6 000 mrtvých těl a oni je nechtějí. Co to, kde to, jako, já jsem to nikdy... No to už je ten rozval té Ukrajiny definitivní, to je strašný, protože přece. To už se nebude moc ustát. Oni musí platit za ty mrtvé těm rodinám. Ano. A to je bohužel často vypočítavě se s tím počítalo, že počítali s tím často ty Ukrajinci, že bude alespoň po jejich smrti, že bude ta rodina saturována. No a ona nebude saturována. Ona nebude to, a to je... Protože jak si zemřeli zbytečně. Ano. A chlapci mezi tím rozkradli, co mohli, protože Ukrajina dostává půjčky na to, aby vůbec fungovala administrativa, aby aspoň ten základ jaksi toho státního aparátu byli schopni prostě zaplatit, na to ještě teda potom válčit. A oni vědí, že prostě pokud budou ještě vojensko-průmyslovému komplexu moci sloužit, tihleti zelenští a spol a celá ta sebranka, tak vědí, že se to samozřejmě dál se budou ty penízky kutálet a dál si ještě udrží představu o tom, že vlastně ještě existují. Já si ale myslím, že tohle je dost nepředstavitelný, protože právě to, co se stalo a jaká to je země, ty lidi jsou... Ty lidi budou muset zmizet někam buď do tichosti, anebo do tmy a podzem a tak dále. Jo, já nevidím pro ně žádnou budoucnost, ty už sloužit nebudou. Já myslím, že posloužili dostatečně a že přijdou noví bojovníci. Víš? Je to teda vlastně ten příběh té Ukrajiny je něco, co je fakt strašný, protože tam je přes 1 milion už opravdu mrtvých lidí. Jako jo. A samozřejmě na té ukrajinské straně, na té ruské straně jsou taky samozřejmě mrtví. Já vím, že ty vojenští analytici, kteří nám dělali přednášky, říkali, že to je asi 8:1, že jo. Ale lidi by si na tomhle základě měli uvědomit, kam se dostal kapitalismus.
že kapitalismus už je vlastně takovej samostravující systém, který vlastně už si žere nohy, ruce, je to kanibal. No tak samozřejmě bych řekl spíš, jako, že je to hodně vyprázdněné slovo, co to je vlastně kapitalismus. Je to stejně jako se socialismem. Myslím, že to jsou vyprázdněné pojmy a že se to ukázalo hned krátce třeba po francouzské revoluci. A že tím pádem nemá úplně asi smysl to probírat, jenom prostě to je jakési klíčové slovo, které se vymyslelo. A je třeba prostě si říct, prostě jednoduše se bojuje prostě o moc a těch režimů může být x, jde jenom o to donutit nějakém systému k odpovědnosti politiky. Jo, byly i monarchie, které byly solidní. Jo, Já myslím, že rakousko-uherská monarchie nebyla tak nesolidní, jak se to mnohdy interpretuje. Tak já myslím, že jsme neměli žádný koloniální choutky. Myslím, že Rakousko-Uhersko se na tomhle nepodílelo. Německo ano, Francie jasně, Británie, o tom vůbec nemusíme mluvit, že jo. To byla továrna na ano, tady otroctví. si žil ten středoevropský prostor, se žil svým vlastním životem a kdyby alespoň se federalizovalo, kdyby si zase to byla naše chyba, že jsme nebyli schopni si říct o co si řekli tehdy Maďaři. Maďaři si o to řekli, my Maďaři jsme si o to řekli. Že si řekl o to vyrovnání. Ano. K tomu mělo dojít a byl by určitě daleko větší klid. To bylo neprozřetelné od Habsburků určitě. Tak dá se říct, že před první světovou válkou v poměru k jiným zemím tady byla velmi vysoká životní úroveň. Jako a v kultuře a v estetice a v mnoha dalších věcech se velmi odráží to, že to nebyla žádná za každou cenu prostě pomluvená země na hliněných nohách, stejně jako se takhle mluvil o Rusku a tak dále, protože se tehdy museli shodit monarchie, že jo? To byl takový hlavní cíl například svobodných zednářů, takže bylo potřeba to rozbít. Potom, co se to rozbilo teda samozřejmě, tak jsme svědky toho, že že to samozřejmě zapříčinilo další světovou válku. Jo? To, že najednou tady ta nárazníková zóna nebyla. Proto se dnes hlásím k tomu, že by měla vzniknout nějaký středoevropský blok, který by byl schopen stát mezi východem a západem, a to si myslím, že je něco, na čem by se mohlo velmi intenzivně pracovat. Ano, já právě tohle jsem chtěl vlastně trošičku tím končit, co si řekl, tak si mě předběh, že vlastně teď tady taková šance jakoby byla, protože jestli se opět vrátíme k té V4, kterou teda rozložili totálním způsobem a začala by trošku sloužit jako klín proti té hrozný Evropské unii, která opravdu to je opravdu něco děsivé. Lidi si to vůbec neuvědomují. To je smutný a k pláči. A když to jako vysvětlíš, tak na tebe koukají jako na blázna. Čukají si a říkají, to je blbec. Protože se naučili ty titulky, to je celé. My nejsme žádný západ, my jsme střední Evropa. Snad jako ještě se můžeme opřít o nějakou normální geografii. Jsme střední Evropa. Hotovo. A to je právě to, o čem je třeba se teď velmi intenzivně bavit. A já jsem velmi rád, že nový polský prezident to zvedl a říká, že by rád obnovil V4. No já si myslím, že v novém polském prezidentovi tkví taky záměr té americké administrativy. To není samo sebou. Mně se moc líbila ta situace, kdy 3 minuty oslavovali ty blázni a pak to střihlo. To, co jsme my zažívali, tedy náš myšlenkový směr a naše pozice, co jsme prožívali posledních opravdu hodně dlouhých, já nevím kolik let, x, tak to se jim teď jakoby vrací namazaný na druhou stranu chleba. A já musím říct, že mě ty věci, jako, i když vím, že to vůbec nebude lehký a všechno spěje, samozřejmě, jak ty říkáš, k tomu úpadku, tak tyhle věci mě ale hrozně baví, protože vidím, jak ty hlupáci vlastně vůbec nechápou, která by je. A asi přijde doba, kdy to bude daleko tužší a oni opravdu budou jak zmatený ovce pobíhat po louce. Každý úpadek se dá brzdit
a dá se na něm zase stavět, o čemž nás přesvědčuje postřímský svět. Ano. Jo, když padla říše římská, která ve skutečnosti tak jednoduše nepadla, protože nikdo si vlastně neuvědomil, že existuje, neexistuje, ta didaktická data hodně kulhají, ale nicméně se začaly vytvářet nějaké státy, kde tam se dělo tohle, tam se dělo něco špatného, tam dobrého. To znamená, že je pak určitá možnost přece jenom se nějakým způsobem zařídit. Kéž by se tady našla nějaká vůle, kéž by prostě se byli schopni lidé tady schopit a říct si, dobře, pojďme, je to na nás. No, Stanislave, já myslím, že si nemohl skončit lépe. Že to je vlastně pozitivní pobídka pro ty, kteří opravdu něco chtějí udělat. Tady je spousta lidí, kteří něco udělat chtějí, jsou bohužel atomizováni, že ty naše, ten náš směr, ten náš postoj je hodně atomizovaný. Je to od těch jako intelektuálně bohatších až po ty, jako řekněme lidově jasnější, přímější, ale bohužel není to zatím ten Svatoplukův toulec s těmi šípy, že jo, který by měl nějakým způsobem asi jako zafungovat. Myslíš si, že se něco takového stane? Doufám. Doufáš, tak doufáš. Víra, naděje, láska. Ano, dobře. Stanislav, já ti moc děkuju. Je bezva, že jsme to natočili tady v tom parku na Praze 6. Praha 6 je vlastně kouzelné místo a sedíme na Puškinově náměstí, což je úplně úžasný, že jo. Puškin, největší básník ruský, jeden z největších. Já se budu těšit, že se zase domluvíme a uděláme si zase nějakou debatu. Řekneme si, kdy třeba za 2, za 3 měsíce uvidíme, když bude něco hodně zajímavého, protože s tebou si povídat to je vždycky jako velký potěšení a velký obohacení. Tak ještě jednou ti moc krát, Stando, děkuji. Já to taky děkuji. Díky.